Co všechno v dnešním díle uvidíte? Je, yeah, to si děláš srandu. Oni se tím zabijou mezi sebou. A já zabiju vítěze. Klasika. Čila dva skeletony tady. A creeper ještě ke všemu. Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 173. dílu mojí nekonečné série a jak jste jistě poznali, tak dneska se budeme dělat naše resty na souřadnicích. Rozhodl jsem se tady, že to budeme ještě dneska zkoušet, budeme procházet další jeskyně, takže to se dneska bude hodně o průzkumu, o těžení, takže to asi bude takový odpočinkový, pohodový díl. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 13. prosince, teďka je 9 hodin dopoledne, tak stopky běží a já jsem malinko hrál za kamerou včera a přidal a vidíte, že nemám skoro žádný levely a je to z toho důvodu, že jsem si přidal Sem Mending, což je nový 1.9 enchant, který vlastně už mám nějakou dobu tady na krumpáči a vlastně ta příčina je to, že již bíráte XPčka, že ty XPčka se vám nedávají sem k těm levelům, ale že vám to opravuje ty nástroje, na kterých ten mending je, proto je ten krumpáč furt takhle nerozbitej. A vlastně jedno to XPčko je vlastně jedna ta durability, což je vlastně jakoby výdrž toho nástroje, ale vy zatím to všichni už znáte, ten 1.9 vyšel někde před pomalu už rokem. No to vyšlo v únoru a teďka je prostě nic, takže skoro před rokem vyšla. Tak jo, a jinak, já se možná doberu nějaký perly, já si vyportuju tuhle tu jednu. A vezmu si tady nový stack, tak jo. A můžeme jít asi na to. Ten opuštěný důl, tady jsme našli minule, se ještě nechám, tam ještě dneska nepůjdu, dneska chci někam jinak. TP, Goro, 488 na minus 245. Počká, to ještě dělám takhle, abyste mohli vědět, sakra, jak daleko se portuju. TP, Goro, 368 na minus 245, 21, 267. Čili to není zase tak daleko. A já už jsem tu koukám asi byl. Kde to jsem? What? Kde to jsem? Počkejte. Kde to jsem? A jako screenoval jsem se asi tady tu část, tady takhle dozadu si myslím. Tady dole jsem byl. Jo, tady jsem byl, tak tady už jsem asi někdy byl. Sice nevím kdy, ale někdy jsem tady musel být. Rufford Forest tady je nade mnou. What the fuck? Dobrý, tak já si můžu aspoň odškrtnout další rest, takže kde to máme tušku. A když si to odškrtnou, takže takže jdeme na další. Chci teďka na druhou stranu. Čili hop. Všechno smazat a je to 347. 37. Minus 16. Co zdravě, kde to bude. Jo, a tady už jsem nebyl. A kde to jsem? Mě jenom ještě zajímalo. Kde to jsem? A protože tady je to zakopaný. Aha! Tady jsem. Tady je moje, jak se to jmenuje? Mé metro. Který vede ke skeleton farmě, jasně. Takže jdeme se sem podívat. A to koukám, už je vytěžený. No tady ještě ne. Ani bezpečný, takže tady to rozsvítíme. Je železo. Jsem v Extreme Hills. Že by tady teoreticky mohly být i emeraldy. Konec? Jo, konec. Čili to máme další souřadnice. Hop.
Já mám po jednom. Takový zvláštní. Ale teď tu nebude po jednom. Tady tohle je hodně. To se mi líbí. A hnedka si to všechno i těžíme. Já vůbec koukám, že jsem si nevzal bloky. Nejdu do branchmineu, akorát když jdu do branchmineu, tak se neberu bloky. Jenom se nakopu branchmineu, ale tady jsem si měl vzít bloky. No, to je jedno. Hop. To tady to je jenom po jednou všechno. What the hell? No nic, čili dám očkrat, dávám další, to je hodně rychlé. Tak už klavím přestává pomaličku psát. Takže mám furt ještě tu fialovou sekci. Jsem si ty souřadnice napsal, takže minus 2, 4, 5. Počkat. 13, 2, 5, 8. Tady to bude asi někde poblíž, to už taky asi budu mi hotový. Jasně, to už asi taky máme. Já jsem takhle nakouknu. Jo, tady už to koukám asi taky projítí všechno. Ne, počkej, co je tam nahoře, tam se mi zdá, že nějaká tma. Kaš? Ne. To se mi fakt jenom zdálo. Máme. Ne, tam asi jenom tam teď vypadnu tady ten štěrk, myslím. No, počkej, tam další. A další je... Zase na druhou stranu, takže... To je... 350... 55 a 114. Ale žalazo. Minimálně to si tady odsaď vezmu. Teďka jaký směrem jít? Tady to asi bude proskoumaný. Tak to. Je tady něco? Hele, tady je jeskyně. Voda? Kde jsem? Extreme Hills, či je tu vlastně nějaký jezera, no. Tam se mi nelíbí ten buk. Furt tam je ten buk. 4? Dobrý, už tu není, hop. A tady takový pruh jenom. Sakra. No. Nechci se mi to skopá, protože by se tady na mě vytekla voda a spláchla by mě všechny torče, což nechci. Takže to tady jenom takto. A to je stejně nějaký zvláštní, tyjo. No. To je jedno. A tam dozadu jsme byli. A tady to vypadá, ne, počkat. Není. Není to tady brzkoumaný, já zrovna si to položím na železo. Aha, no, tak dobře jsme to obešli. To je takový schodiště tady zase, ne? Bum, a je to symetrický. Ještě tady teda, no. Tak, teď je to symetrický. Už to je taková díra. Zvláštní. Je to zvláštní. Ale ještě někdy bylo železo tady. Dobré, máme ho. No, či já si myslím, že si asi můžu odškrtnout další. Dneska nám to jde hodně rychle a teďka už to dají asi dost tak rychle nebe, že to je malinko dál. Ale budu mít už první stránku hotovou. 16, 28, 29, 9, 6, 5. Takže tady pauzujete napsaný dobře. Jo. Hele, emeraldy. Oh, trhlina. A teďka kam jít? Tak. Taky zastavím se s tou zpátky, jsem si chtěl jenom udělat takový provizorní most. OK, no, čili to máme trhlinu. Od sama.
A takhle to nemám tím zastavit. Hop. Hop. Tak. Tady koukám uhlí, jsem přešel ještě, hop. To si rychlosti vytěžím. Pojď sem. Pajesky ke mně. Jo, tady ho je. Tady ho zase je. Tak. Horně. Tady někdo umřel asi na tapír. Jak to tu je? Trhlina? No, celkem zajímavá trhlina. Tady je postranní chodba. Vlastně se podívá hnedka. Jo. Já třeba torče. To mě hrozně vadí, jak se to buguje. Hop. Ty tam či tu se nějak tak už nedošli. No, nejdřív to chci prozkoumat. Nejdřív to chci prozkoumat, než budu těšit. Celně, když při těžení něco přišlo rozsad. Tak, třeba creeper. A tady se to už nestane, protože tady už to je. Teď se chci jenom podívat sem. No, paráda. Výborně, tohle všechno beru, všechno chci, tak. A moje život ještě nahoře a nemusím k němu jak dostat. Zajistil mu to uhlí, co tu je. A pojďme na druhou stranu, ty trhliny. Tak. Tam je další koukám chodba po straní, takže jdem nahoru, hop. Jo, a zase tu nic není, je to, jako se mi to líbí. Tak. Jdu si pro ty emeraldy. Kolik? 3. Paráda. A já mě ještě zajímalo, co je tady to. Když si vlastně nevzpomenu, když jsem tady byl. Aha, tady je důl. A bude těch souřadnic? No, to asi ne. Ale možná, teoreticky by to mohl být ten důl, co mám pod tou mojí základnou na planinách. A nevím. Je, už je tady, už je tady. A já jsem dělal blbou, že jsem zastavil tu vodu. On na mě nemůže. Ty vole, co to bylo? Já na něj mířím, ale to vítne do toho šutru? What the hell? Cheaty tady na mě připravený. Já jsem se, jak to tady zase spadlo. Tak. Aha, tady to dokonce je prosvícený už. To je dobré. Mě vypadá někde ze zhora ty skvědi. Jo, a já koukám, nemám puštěný ty zvuky. Options, music, on. Nevím, proč se mi to vždycky vyresetuje. Někdy si na to vzpomenul, zapnu si to před natáčením, někdy ne. A dneska jsem si na to zrovna nespomněl. No, já jsem si na to aspoň vzpomněl teďka. Tak. Výborně. Skoro to se mi zdálo, jsem někdo slyšel vystřelit. Nevím. Tak. Teďka bych si jel tam na ten blok, ale už to jsem se musel rozeběhnout. Tak znova. Hop. Oho, slyšel jsem ten skeletona. Kuč. Už není. Je, to si děláš srandu.
oni se tím zabijou mezi sebou. A já zabiju vítěze. Klasika. Čila dva skeletony tady. A creeper ještě ke všemu. Já věděl, že tady bude. Tak. Ne. Tak pojď. Hezky ke mně. No, tady to bychom měli. Těžený, teďka ještě zajdu nahoru se podívat. No, můžu taky, no. Chtěl jsem si třeba původně položit bloky, ale to je jedno. Tak, ať tam nespadnu. Uhlí, železo. Vždycky, když za uhlím najdete železo, tak to železo má výjimečnou kvalitu. Když je za uhlím, protože to uhlí už mu dá to svoji tvrdost a odolnost. A je to vždycky lepší. Má to potom větší výdrž, to železo. A lepší vlastnosti, celkově. Jo, díra. Aha, tato díra, OK. Já už myslím, že jsem našel nějakou další jeskyni. Tak. Teďka jich to rád obešel, hop, a tady proto si došel. Tak. Tak, dobré. Jo, či tady to bychom měli. Vrátím se, železo. Samozřejmě všechno beru. Všechno se hodí. A zombíka někde slyším. V dálce. A tady není. A už ani nic nebude tady. Tady, tady už to je osvícený, takže tady už se nic ani spawnovat nemůže. On možná bude někde v té trhyně, si myslím. Skala to někde. Podle titulku. Ty titulky jsou dobrý, to se mi líbí, že je přidali. To bylo pěkný, že je přidali. Tak. Jak mě ještě zastavilo tady tu vodu. Kráže přemýšlím jak. Jo, prošli mě bloky. No to ještě kousek, sakra. Kousíček, počkejte. Hop. Hop, ale to nemám čím zastavit, no to je pěkné. Čím to můžu zastavit? Já tady fakt nic nemám. Sakra. Spadlo to. Přemýšlím, jak to tady udělat. No. Takhle ať na to tady vidím. Něco. Hudba nám hraje. Já ji možná malinko zaslabím, jestli není moc nahlas. Asi bude. Tak to máme takhle. Čekejte. Podaří se mi ten blok vzít? Nepodaří, sakra. Ale co by to tý vody skočil, tak to jo, ne? Jo, mám ho. Tak. A sledujte. Tuk. Pojďte ještě nahoru, dobré. Dostavěno. Teď si hodíme perlu tamhle, vytěžím si to železo. To jsem si ty perly vzal. Trefím se do ty díry. Trefím se do ty díry. Železo. Jo, dvě. To zase drápu pro dvě železa. Se bloky. A tady další rovnou. A tam jenom šáhnu. A teď už jo. Tak. Tam je nedošáhnu naproti, ale odsaď bych mohl. Jo. Mám to. Teď bych nejradši dostal ještě tady tu lávu. Co tam je? Jo. Ještě jináče z toho tady tu lávu, ale se nejším čím. Nerisknu to, nebudu v ní plavat, no to se akorát rozbiju brnění, to ne. Čekejte, já si zajdu tady pro to železo, tím jsem si mohl nakopat nějaký bloky, co? Když si tady udělám takový schodiště. Samozřejmě osvícený. Jo, asi jsem to překopal, co? A, malinko, oblok.
No dobře, aspoň jsem si říkal, nakopal nějaký bloky. Tak. Mám nějakou kam jedno spadlo dolů, už ne, už ho mám. Čili to se už nespawne. Tak. Výborně. Jo, a to určitě to tady nezasne moc. A trefím se na štěrk. Trefím se na štěrk. Vidím ještě, že na hroze uhlí, zase mi došly torče, sakra, zase jsem spadl. Jo, když si uděláme ty torče, jo. Tak. Šup. Zase 14. Nic, šup, tak, dobré. Myslím, že tu, že mám všechno, mám všechno. Takže ten tady zase položíme, hop, tak. Tam nahoru. Takže to vždycky můžu si tady to, protože lava už tady není. Tak. Tak. Oh, už máme, já se natočím 20 minutách, jo. Jsem teď jak pojádal ty stopky a už to vidím. My tam máme další rest, takže tady to dovytěžím, tady to uhlí. Si můžu odškrtnout další souřadnice, já říkám, budu mít tu stránku jednu hotovou. Tak. Všechno. No ale... Změnila se ta trhlina. Vypadá jinak, než vypadá, když jsme přišli tam, jak jsou ty torče, jak jsem se plavil po té vodě. To je dobrý. A proč mi to teďka laguje? 17, 26... 24, proč teďka takhle skáče? No, já se zatím odškrtnu. Tak, hotovo. Jdu si necháme na někdy jindy. Co máme na další stránce? Jo, to jsou čísla, to jsou čísla, ty krásu. No, ještě bych aspoň jedný chtěl zkusit, takže... To je zase miliardu bloků odsaď. Teď to je do plusu, bylo x, kolik bude do minusu. Minus 2640, 21, minus 1674, čili na druhou stranu světa jdeme. Hodně na druhou stranu světa. Tohle je důl, tak to ne. Taky ne. Tak zase jdeme na druhou stranu světa. 26, 73, 26, minus 16, 57. Je? What? Já jsem pokládal to čia. No, dobrý, usvítí. What the hell? Je to mám zase blbě napsaný? Co bych zkusil dát do toho x minus? Počkejte. To tady jako nemusím zbytečně nechávat, co bych se zkusil dát mínus. No, to samý. Jo. Co je to nic? Čili asi tam poznaná otazník, že nevím. Tak. No, tak zkusíme další. Ach jo. Takže to je minus 25, 48. To je to 45, minus 17, 14. Než to mi palce, ať to je dobře napsaný. Je to dobře napsaný, a je to důl. Což nechci, já nechci do dolu. A počkejte, tady něco. No, tak nepojeme do dolu, pojeme sem. Se podívat a tam je zase důl. What? Odkud spadnu tamhle, to je hora. Teda dobře jsem solek. A další. Tam bude spawner. Už jsou tady tři. Creeper? Tam musím jít nahoru. Do řiti. Třmejt.
Požbouchnu. Ale tam je důl zase. Tam bude spawner někde. Tam někde bude spawner. Přemýšlím, jak to udělat, aby se nemohli na mě. Čekejte, mám nápad. Já je to jsem to udělal. Tak? Hahaha. A moje po ptákách šmejdi. Jdu si zase já nechci do dolu. Počkejte, jak jsou ty souřadnice? Minus 25 a 26. Minus. Počkejte. Já si jsem radši ten důl poznamenal do těch souřadnic, čili tohle je důl. Potom 26-40 byl taky důl. No, to ještě radši potom podívám, ale když to tady chci doprojít. Jsou tady nade mnou šmejdi. A! Ah! Fuj! Šmejd! Smrt! Smrt! Tady je železa. Tak, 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 a je to. V cíle já si podkopu Endermana a on spadne na mě, no to snad ne. A ještě se ani podívám takhle blbě. Ha, fuj, to jsem se dal dobře lak. Šmejt mi zadnej. Skeleton tady ještě někde. A ty zombíci, já nevím, co tam s ním mám. Tam právě bude zase nahoře spawner, si myslím. Že není možné, abych tam zase byl 50. Hop, tak. A něco chce ještě jenom... Čekejte, ještě tam k těm na té první stránce si vám píšu tu, abych věděl. Proč to nemám odškrtnutý. Dů, tak, napsáno. Ach jo, ach. A ještě se si na to 26-40, jestli byl taky důl. Tady, tohleto. Jo. Všude to byl taky důl. Momentík. Důl? Tak, ale teď se mě portnu na další. Minus. 25-66, to bude taky podle mě důl. 25-66, 52, minus 15-77. Je to sem? Aha, to není důl, to je trhlina. Trhlina? Nebyl jsem v ní teďka už. Ne, a to určitě tam jsou? What the fuck, je to sem? What the hell? Ale tady jsem s tom, počkejte. Sandstone? Poušť? Ty krásu, kde to jsem? To se zvláně do teďka pojádá, kde to jsem, kde vylezu. Tady jsem byl? Jo, byl. Tady je povrch někde? Já chci vidět povrch, já. Chci vidět totiž, kde jsem. Čekejte, mě to zvláně zajímá. To řídí. Tak. Tady bude, nebude povrch, jasně, jsem na povrchu. A mě mrtě zajímá, kde jsem. Jo, nějaký neznámý. Hodně daleko od mý základny ztracený poušti. A já jdu teďka do tý... Jdeme do tý trhliny, no máme 28 minut, jdeme do tý trhliny. Teď ještě odkud jsem přišel, no. Lehce. Šup. Trefíme se do vody? No, si tam mám pro jistotu hodit perlu. První věc. Druhá věc. A já se netrefím. Trefím. Ježiš, tady tam mi chyběla, Baba Jaga. Tak. Už tady zase Baba Jaga. Tam mě tady říká, tam mě tady ještě chyběla. Ke štěstí.
A ona je někde blízko, svině. Kde? Aha, tady je. Našel jsem ji. Babo. Čum. Jedna. Dva. Mrtvá. Tak. Něco dropla? Ha, něco tam dropla. Co to dropla? Šup, cukr nechci, co je tady to? Hele, fire resistance. Ten se může hodit. A redstone, ten se bere. Ten nemám důvod tady nechávat. Akorát ten cukr nechci, no. Páč, mám sugarcane farmu, takže cukr to na nepotřebuji na dropy zvyček. Počkejte, ale tady jsou... Co jsem to tu viděl? Co jsem tady viděl něco zeleného? Taky jste tady viděli v tomhle tom rohu to zelený? No, už mám vidiny. Vše z toho šíbe. Že mám pocit, že po mně furt něco jde. To Minecraft to je hrozně psychohra. Furt máte pocit, že po vás něco jde. Tak. Dobré, máme. Hop. Co jsem to sebral? Nechci. Tak. Čekejte, díru potřebuju, tak. Ale tam máme dál šutru. Tak. Ten potion nic mi může hodit, já se ho nechám, já nebudu vyhozovat. Fire resistance je přece jenom dobrý. Když bych chtěl spadnout do lávy, a chtěl bych se zničit brnění, tak si můžu vypít fire resistance. Všechno je taková divná trhna, ale mně přijde, že... Vůbec, patří mu to. Šmejdej. Nemá tady na mě pácha kamikaze útoky a skáka do lávy. Jako co si myslel, že přežije? Tak se netroufnu ani já takhle na někoho skočit do lávy. Hop. No kolo. Creeper. Co se dá čekat? Au. Odkaď, tamhle. Dobré, pojď sem. Jdu si pro tebe. No jak tady jsou ty šípy zabodaný. No se mi povedlo. Spíš nepovedlo, hop. Že jo, zoberu. Na konci takhle pěkně v dívce. To se mi líbí. Tak. Výborně. No tady ta trhna je fakt taková divná. Ona mě přijde, že je hrozně úzká, ale... Zajímá mě, proč když tady jsou ty šutry. To znamená, že jsem tady byl a ty to určitě taky. Proč jsem to tady nedoprošel? Máme skeleton vzadu, zkusíme ho snipnout a neskusíme, respawnou se. No to je jedno. Šup. Co to ještě je? Tady je uhlí nahoře, proto si klidně zajdu, s tím problém nemám. Snad na něj posvítíme, hop. Říká, mě by fakt zajímalo, když se dáme další enderman. Chci něco potom na něj podívat, někde z bezpečné vzdálenosti. Mohu vydropnout další perlu, co? Tak ho nevím, se portne pryč. Fuck. Tyhle, jsem schopný tam vyskočit. Nostalgická hudba. Tak schválně, kolik máme perel? Aha, tři? Tak schválně, jo? Máme tři. Kde je? Aha, tamhle. Pojď sem. Pak nic, no. Ty tři asi budou předtím tam z toho, co? Jak na mě skočil. Čili máme další. Rest. To.
máme další rozčet, já se asi bortnu domů. Či počkat, čili to bylo jaký? 25, to bude tady ten čas, jo, odškrtnu. Dobré, máme. A já se doportnu domů, čili tady mám taky napsaný. A nakonec nám ještě zahraje nostalgická hudba. Je, a ona je noc. No to nám nevadí. Kde jsou psi? Kde zmizeli psi? A slyším je. Ne! No píče. Nic nefunguje, zase to musím vypnout. Ach jo. No nic, já si počkám, až to dohraje. Tak. Mně to mělo dojít, že se něco dělí, jsem neviděl psy. No nic, čili lidi, já to zase musím přes křížek vypnout, čili já jsem za chvilku tady. Tak jo, jsem zpátky, dotáčím to teda až teďka po dvou dnech, to znamená, že dneska máme čtvrtek, 15. prosince, teďka je čtvrtek na 9 dopoledne a tady mám teďka chvilku čas, takže jsem se rozhodl, že ten díl konečně dotočím, takže už to je v pohodě, všichni se nebugují, tak a já jsem tady vyklidit inventář, máme toho teda celkem dost, ten Fire Resistance, to se mi líbí, že jsem získal, ten Potion, přijde se někdy bude hodit, třeba až pam někdy do nedru, tak jo. A no, uklidím si to, teda se mi to odlagne, dobře. Takže se mu hodíme taká půl železa a to je vše. To je vše. Je něco je? Jo, tady je. Ale po mně stojí minulej trhliny. Tak jo. Hop. Takže se budeme uklidit šutr. No. Veď šutr. Tak jo. Emeraldy uhlí, to je... Až tamhle. Ale zrovna můžu dát redstony dva. Uhlí, co tady mám, to vždycky jsem z toho mohl udělat další bloky, ale to už je jedno. A co? Emeraldy a poušny potom ještě. No, poušon. Jenom jeden je. Tak. A tohle. Ještě. Poušny jsou tamhle. A Fire Resistance, který? Tenhle? Ne. Ale počkej, tady jsou neudělaný. Tady je Fire Resistance. Co je tohle? Healing, čili Fire Resistance je tohle. Tak. Tak, už máme Fire Resistance. A jdeme pomaličku nahoru. A já to teda pro dnešek ukončím, no. Další díl máme úspěšně na sebou, další resty máme úspěšně prozkoumaný, čili... Já to ukončím. Tak. A pokud nebude nic speciálního, tak tady to je asi poslední díl, který natáčím teďka v roce 2016, protože příští týden ve čtvrtek se bude zdobit stromek, čili to už se na počítač nedostanu a uvidíme, jestli do čtvrtka se mi podaří vlastně do středy, podaří něco natočit. Aha, abych to když takhle čtvrtek stihnu nerezrenderovat a uploadnout. Uvidíme, jestli se to teda podaří. Jestli ne, tak říká, tady to je poslední díl v roce 2016, který natáčím a i vydám. Tak jo. Hop. Tak jo. Třeba to můžu asi ukončit. Uvidím teda, jestli ještě nějaký díl v tomhletom roce bude. Budu točit. Tak jo, děláka, to teda pro ještě ukončím. Děkuji za skvělý, hoď se vám video líbilo, pokud tam zapomněte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. No, dneska to teda bylo zase takovej odpočinkový díl, prozkoumávací, zase jsem si potřeboval aspoň nějaký ty resty.
Tak jo, a já se s vámi teda tady řekoučím, děkuji vám za shlídnutí a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj.